Tak, tady nás to vyveze. Že? No, dívej, tady je lanová dráha nahoře. A to je co? Co? To je tamto. To je lanová dráha, přesto se chodí. To možná je těžké. Čau. Vojta, čau! Vojta je před náma. Hele, jako někdo jede. No, jsi poutaná, jo? Jo. Dobře. A naposled, jo? Nezapomeň. Ale to je fakt dobré, že jo? Ani. Můžeme ještě jedno? Můžeme ještě? Nemačkej to. Já to natáčím. To se pak doma podíváme. Děda určitě to bude chtít taky vidět s mamkou. Aha. A nemluvme hlavně, jo? Co? Nemluvme, jo? Jak to se tam natočí tež? No však jo. Když jak si tak pojedem. Nikdy už je. Ne, jako tak, víš. Jen tak, že když si můžeš myslet, že se budu, tak můžeš křičet. Ještě to tady natočím vzadu, jak to vypadá. Vojta už pojede. Doufám, že nám Vojta zamává. Vojta se vzal teďka krobeta. Ahoj Vojto! Ahoj! Vojta, čauky! Tak a teď se, Áňo, drž. A jedem. Dobrá jízda, ne? Co? A projedeme tímhle ještě je plesk. Plesk. Co?